na ten vlog, jo, asi si založím nějaký YouTubeko, taky YouTube vlog, nebo já nevím, jak se tomu říká, a budu vám říkat, jak se nalíčit po kalbě. Takže prvně musíte zakrýt své nedostatky, takže třeba tady a tady. Potom hlavně zakorektorovat svoje oči, jo, doufám, že mě nikdo nevidí. Zakorektorovat si oči. Jo, jako tady, aby staroči oční tyhle ty věcičky pod tím, mám rýmičku, to asi nevšimnejte. No a pak by to chtělo nějaký oční stíny, nejlépe od palety Naked. No a pak takovou oční linku si udělat nějakou. No a nakonec to všechno zakončit řesenkou. A to je nejlepší asi od Rimmelu, jo. Můžete se všimnout, teď ji mám. A to jste slyšeli mého bratra, tak s Bohem.